Tak paní Irenko, jak jste spokojená s ukončením našich sezení? Jak jste spokojená s výsledkem? Jsem spokojená velmi. Řešila jsem takové úzkosti, strachy, obavy a sezení mi dali hodně moc a dodali mi sebedůvěru a nemít ten strach komunikovat s lidmi, vyjít ven a prostě začít se o sebe starat a začít žít. Co pro vás bylo nový a zajímavý, co jste nikdy nezažila při té spolupráci? Určitě ty vaše metody byly zajímavé. Ty jsem ještě nikdy vlastně jsem nepodstoupila takovéhle metody a dalo mi to hodně, že dokážu pracovat sama se sebou, jít do toho podvědomí a prostě naučit se pracovat se svými pocity a to bylo hodně zajímavé. Tak vám děkuju. Naslouchat si vlastně. No, naslouchat si. Děkuji.